Ahoj mazlíčkáři, dneska tady mám pro vás tak trošku netradiční vlog. Netradiční, protože v něm sice budou zvířata, ale nebudou to tak úplně mazlíčci, aspoň ne naši. Vezmu vás totiž na hrad Švihov, kde bude probíhat focení s dravci. Je to takový menší projekt, na který jsem se teda přihlásila do výběru a vzhledem k tomu, že se mě na to focení vybrali, tak mám z toho strašnou radost. A focení bude probíhat v neděli a bude teda laděný tak nějak historicky. Jinak bude teda potom na místě i make-up artistka a asi i nějaká vizážistka, zatím nevím úplně přesně ještě, kdo tam bude, ale strašně se na to těším. Takže teď si jdeme společně vybrat kostýmy a myslím, že pak se vám přihlásím potom zase až v neděli přímo ze Švihova. Zatím máme tři takovýhle různý outfity a jdeme vyzkoušet. I've got the shoes, I've got the dress, that makes me a princess, I guess. Tak máme neděli, já jsem přijela k hradu a musím zjistit, kam mám jít a co mám dělat, protože nevím vůbec nic. Výborně, takže my jdeme do Sokolnického areálu. No, ty jste prostě čeká, nenápadně. Já jsem hodná, dostavila. Předtím dělal zvuky kachna. Jako oni umí taky napodobit nějaký jako cizí zvuky tady ty velký ptáci. To nevím, ale mělo bylo to hrozně divný. Fakt to jsme tady říkali i právě s tou holčinou vodní. Posrala mě Agama, Ježek, teď sova. Hada je spíš hezčí to vyplivování. Káně, která je poštolka, která je Káně? To jsou všechno tři, všechny tři za poštolka, na té poštolku postrou, poštolku obecně. Tak asi klidně Káně. Tak. Ahoj. Jmenuje se nějak? Dermot. Dermot? Mot. Dermot. Jo, takhle, Dermot. Já mu říkám Dermot, dostal jsem na ráno, že to není mamu, tak si musím dál. Tady za mnou jsou dravci, všude. A musím si dokonce vybrat, se kterým se budu fotit, takže první jsem měla Káně a teďka myslím, že bude poštolka.
No a pokud by vás zajímaly výsledky, které z tohoto nevšedního focení vzejdou, tak určitě nezapomeňte sledovat můj Instagram, protože právě tam budu výsledné fotky průběžně přidávat. Zatím tam máte alespoň pár fotek a videí z backstage. Ráda bych zmínila, že za tvorbou tohle videa stojí tentokrát opravdu mnohem víc lidí, než jste na mém kanále běžně zvyklí. Poděkovat bych chtěla hlavně sokolnickému spolku Švihov, který nám poskytl prostory, dravce a taky odbornou asistenci při focení. Make-up a vlasy dělala mě a ostatním modelkám vizážistka Alexandra Buriánková a focení se ujala profesionální fotografka Michaela Firesová. Musím říct, že pro mě osobně byl tohle focení naprosto skvělý zážitek a jsem moc ráda, že jsem měla tu příležitost zažít takhle blízký kontakt s tak majestátními zvířaty. Takže už sedím v autě, s focením jsme skončili, mimochodem já jsem si to fakt strašně užila. Myslím si, že málo kdy má člověk možnost se dostat vlastně takhle blízko těch dravých ptáků, který jsou fakt naprosto fascinující zvířata. A když jsem u toho, tak pokud byste někdo měli třeba někdy cestu kolem, kdybyste měli čas a chuť, zvlášť teďka ještě dokonce prázdnin, pokud máte čas, tak se určitě zajděte podívat do Švihova na sokolnickou show, která je mimochodem fakt skvělá. Je to neskutečně unikátní podívaná a není to něco, s tím byste se mohli úplně běžně setkat a poslechnout si ten výklad každý den, je to strašně zajímavý. Můžete se podívat na ukázky letu, lovu a řeknu vám něco o tom, jak ty ptáci vlastně žijou, jak se cvičí, jak se vlastně vůbec k těm sokolníkům dostávají a je to fakt hodně hezký zážitek. Takže kdyby to někoho zajímalo a myslím si, že určitě by vás to zajímat mělo, tak se podívejte do popisku videa, protože tam jako obvykle najdete všechny důležité informace, včetně odkazů. A já si teda cestujeme ještě něco k obědu a pomalu vyrazím domů. Takže prozatím ahoj a opět se uvidíme u dalšího videa.